Teď už přichází skakůni a bobkovníci, které předvedou tanečníci z Olšavy, z Uherského Brodu. Pane doktore, vy byste měl asi říct ze svého odborného pohledu skakůni a bobkovníci. Spoustě lidí to nebude asi nic říkat, ale nebudou to asi tance tady ze Stráně, ale Komňa a tady to okolí, je to tak? Ano, ano, budou to tance z těchto dvou dědin. V podstatě ten mečový tanec se zachoval už pouze ve třech obcích tady na Slovácku. V té živé podobě, což je Komňa, Bystřice pod Lopeníkem a Straně, ale v každé trošku pozměněné podobě, protože Komňané a Bystřičané mají svoji vlastní obchůzku, tak pozvali jsme soubor Olšava, které tyto tance umí taky náležitě teda, a uvidíme tyto zvláštní nádherné tance. Ty první, tady ty čtyři borci, co jsou, s tím se říká skakůni, jako jo. Tam ty vzadu, co jsou, někdy se jim říká bobkovníci nebo babkovníci, podle mě spíše by měli být jako babkovníci. Bývali to vždycky rekruti, kteří šli toho roku teda na vojnu. Takže zatímco ten první tanec tančil on čtyři, tam to tančíval vždycky celý ročník, který ten rok šel na vojnu. No ale nebudu, ať to radši předvedou, než abych o tom mluvil. Pojďme do toho, představí se vám soubor písní a tanců Olšava z Uherského Brodu, který v loňském roce oslavil 65. výročí svého založení. S primášem Tomášem Zubrem se vám teď předvedou jejich skakůni. Chodíme, chodíme po maskování, nosíme, tady nám hledali, tady nám dají, komára zabili, za nimi mají. A buněnka mrázna, měli mě tam čtyři čeká, nečekala žádná. Já do druhé, tam vaří zpívku, byli by mě rádi tady, ale bylo celé. Po čáble, aj po dobušky, my všecko jdeme, aj planetu. Já do čtvrté a tam nechýbe, udělili nějakou písňu a žádné vlaké. Pani mámo, pěknou dceru máte, dáte li nám slivovice, do roka ju dáte. Obecné pagáče, obecné slíže, do nám ne otevře, ne nám si slíže. A jeho mlínek po prázdnu běží. Babučky, jeden je s babučky, dvě sá synečku do káci mamučky. Mamučky, slabučky, malinkasta budeš,
až pojede žorák, vždycky plaká bude. Doma synečku, doma nehaj. Doma, doma na lavici, tam je lehajú pakolíci. Na tom našem díle, čtyři koně díle, hodně jich poháňa, nebude komile. Hodně jich poháňa, nebude komile. Písně a tanců Olšava z Uherského Brodu 65 let a jak jim to skáče. A to ještě až přijdete večer na Zrcadlo na Sopustu na základní školu, tak uvidíte, jak jim to bude skákat víc, protože tam vám předvedou tance ze svého pořadu Olšavské pecky, takže se budeme mít na co těšit. Takže uvidíme tam brodský židovský, uvidíme tam tanec cikánský a samozřejmě i kultovní tance jako z Uhersko-Brodska. Takže neopomeňte přijít.